Vyhráli jste derby. Bavíme se zhruba 15 minut po zápase. Pověz mi, jak se cítíš? Tak určitě, byl to krásný zápas, výhra. Co jiného si přát tady před hodně divákama, fanklub, prostě krásný. Vy jste vedli po tvém gólu, byl to trestné střílení, nejprve se zeptám, věděl jsi, co proti Tomáši Vomáčkovi, kterého znáš z reprezentace, provedeš? Tak jako znám ho moc dobře, blafáky mi chytá, tak co mě jiného zbývalo, buď to zahodit do rohu nebo dát góla. A pak jsi se radoval před hradeckou střídačkou a fasoval si 2 minuty, takže další poučení. No, bohužel no, ale tak kluci to výborně odbránili, to v oslabení a hrál se dál. Vy jste pak vedli 2-0, 3-0, kdy jsi řekl, že ten zápas už prostě nemůžete pustit? Až těch 5 minut dokonce, kdy jsme dali ten gol do prázdní bránky, protože Hradec se hodně rychle snadno dá jako dostat na koně a je to pak těžký, no. Byla ta motivace v Chocni před spoustou publika, derby a tím, že Hradec i vede a obhajuje mistrovský titul, obrovská? Tak určitě, jako prostě snažili jsme se vyhrát, nic jiného pro nás nebylo před tolika divákama, je to prostě propagace pardubického hokeje a prostě jsme se snažili vyhrát a naštěstí jsme jako vyhráli. Ty v téhle sezóně hraješ, kde můžeš, narážím na mladší dorost, starší dorost a juniory. Je tvá hra v téhle kategorii oproti třeba juniorské jiná? Jo, je, tak je to, tady to je zase takový méně rychlejší, ale prostě ty kluci jsou takový víc důraznější u toho mantinelu, že se nenechají rychle, prostě tě nenechají nikam je, prostě jsou u tebe, hákujou tě a je to těžší, no. Pociťuješ, že si tě třeba proti hráči tím, že vlastně hraješ i výše, více hlídají? No, tak minimálně to pociťuju, jinak prostě hraju jak proti každému. Mladší dorost má jisté playoff, teď se hraje o co nejlepší pozici, kam to podle tebe až může dotáhnout? Tak kdybychom hráli všichni pohromadě, tak určitě bychom to mohli dotáhnout na tu republiku a tam udělat dobrý výsledek.